Francisco Geo. Ahoj! Takže jsou tady dnes meni. Je tady introvertenský klávesové nástroje. Je tady Pavel Kajsa na solánky teda a zpěv. Karel Brikvička, doprovodná kytara a zpěv. Je se prosím vás všichni soustředí za mnou. Sedí člověk, který dneska, když odjížděl z Kladna, opakoval si bicí, tak ho manželka poslala rychle ještě pro chleba. A on jak se rychle domů vrátil a sednul do autáku, tak si zapomněl doma Virbl. Takže místo Virblu, experimentista Luděk Kodle, vrátí na kotlík. Vy jste ho viděli, já ho tady sledoval zpoza, jak on sedí. Držáku, kdo to drží, tak to drží koleny. Rukama bubruje, no prostě skvělý. Luděk Kodle! No a Benjamín kapely pár týdnů krásných smidů. Honza Brabec, solová kytara a zpěv. Já dovedu další písničky, která se jmenuje Fakt do